Hello there, tady je Hrstilo z Demeroceheads. Vítám vás u dnešního videa. Dnes bych vám chtěl ukázat, no spíš o hodně lidí mě v komentářových sekcích v minulosti i stále psalo, bych udělal video, tutoriál, jak dát mody do Minecraftu. Ano, ten typ tutoriálu, kterých je na světě miliardy. Ano, natačovám celý okno, protože se mi nechce přenastavit všechno. Takže. Tady máme Google, tím začneme, to je první věc. Kdyby taky Opera fungovalo. Dobrý, jenom stačilo trošku zpomalit. Takže Forge bude potřebovat. Ne Forge of Empires. Takže Minecraft Forge. Ho, on už je na 18, ty vole. Dobře, takže my si stáhneme třeba Forge na 16 nebo... Dobře, já se podívám takhle jednoduše, já se podívám tady do Realmingu, počka Minecraft a mody. 1.17.1, dobře. Tady je Discord, tady Opera, kde tě máme, tady tě máme. 1.17.1, tady si stáhneme ten nejnovější. Teď úplně to všechno instaluju. A na co nám to začne stahovat? Já za 3, 2, 1, boom, skip. Tak, a už nám to stahuje. Stažené dvojka třeba, tak. Máme forgeinstaller.jar, který jsem hnedka doinstaloval. Ono to trvá, protože jsem do tady ty složky nic nestahoval skoro. Tak. Máme se takovou otevřu stažený, kde pak to máme. Fo. Forge 1.12, 1.12, 1.12, 1.12, 1.12. A tak vám to ukážu z 1.12, taky možnost. Takže si ten Forge takhle rozkliknete. A otevří se vám MOS System Installer Forge. Dáte install klient, tady s tím nehrabte a dáte jenom OK. Ono vám to takhle dojede a máte finish install klient plit Forge 1.12.2, 14.23.2.2.28.5. Tak. A já si tady mimo jeden mod, tak platé nejdeš, je tady mám. Tak. A teďka se zapneme Minecraft Launcher. Tak, já si vypnu, beru. Protože to je zbytečný žrout internetu a dat. No, tak Minecraft se nám už tady nevapíná, teda samotný launcher. Takže. No to už asi všichni víte, jak se zapíná Minecraft, ale já vám teďka musím ukázat jednu zajímavou věc. Nebo spíš důležitou věc pro ty z vás, co chcete hrát, aby to vám to šlo plynule. Třeba nějakých velkých modpikách, kdyby to něco a 100 modů. Takže si dáte tady instalace. Dáme si tady, máme tady Forge na 12, to je ten náš. Dáme upravit. Více možností. A tady dáte JGV argumenty a napíšete tomu, kolik rávky chcete, aby vám šlo do Minecraftu. Já si mám třeba 8. Mám uložit. A tím pádem já mám tady mody do jedna. Ten má zgem. Tak to asi. Ani raj. Shadery, co by? Dragon Psychedelic, Serena Seasons. No, ti zase takhle. Takhle. Tak. Hoďme to sem. To je prostě nějaký random mody. Aby se viděl, jak to vůbec funguje. A teďka dáte klasicky hrát. Daný Forge. Tady se vám to za chvilku začne stávat pár kilobajtů. No, dobře, vidíte, už příprava. A hnedka vám to začne stahovat. Neboli to nestahuje, ale kontroluje tu vaši aktualizaci. Tak. Já vypnu muziku, tak. A jinak. Tak.
Já vám to Minecraft zase nahodím, až to, až budu se načítat do samotné hry, takže. Na Minecraft, tak. Jak už vidíte, tak se instalujou prefaby, máme těch 8 giga. Tak a nahoře vidíte 3 ze 7, což je instalační proces z toho Forgeuse. Tam to trošku větší okna, to vidíte, tak. Tak. Jak jsme v Minecraftu. Zvíšeme webku, tak. Já jsme v Minecraftu, takže. Single player, vytvořit svět, kreativní, super fot, pro testovačku samozřejmě. A dneska si ukážem, dneska se s tím jednu věc. Zdali mody fungují. To je důležitý, ne? Minecraft neodpovídá, protože se načítá terén. S tím počítejte, že vám to bude neodpovídat často, tak během dolazení terénu. Loading terrain. Starting house. Tohle byste v normálním Minecraftu neměli. Tak. Trošku snížíme render, protože z nějakého nepochodného důvodu je na 20. Kdyka se ničeho nelajky, ty je ten, já to spravím, protože já to nesnažím hrát v malinkatým okně. Tak. No, a tamhle už vidíme, že fakt nejsme v normálním Minecraftu. Že se nám tady vygeneroval malinkatý důl. Takže, a ano, funguje to. No, funguje to. Máme tady postavený instantní dům. Funguje to. Máme tady zbraně. Což on to přežil. Dobrý, tak jak vidíte, tak to funguje. No, a tohle by byl Resource, tam my se uvidíme u další produkce. Čau.